Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si Šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Televize Barrandov uvádí seriál Šmoulové. Nešiko! Au, nešiko! Co? Au, no nešiko! Hele, proč si všichni u té práce leháte? Ten nový chodníček vypadá šmoulovatě, kutile. Všichni Šmoulové odvádějí dobrou práci, taťko Šmoulo. Au, nešiko! No, tedy téměř všichni Šmoulové. Nešiko, bouchej trochu níž. Tak jo, siláku. Nešiko, co kdybys šel ještě pro nějaké kameny? My to tu nějak zvládneme. No jasně, taťko Šmoulo. Za chvíli jsem tu s hromadou kamenů. Žádný kámen. Tady taky ne. Tamhle taky ne. A žádný nejsou ani tamhle. No ne, tady je celá hromada kamenů. Jsou zvláštní, ale na tu práci snad stačí. Tu tu tru tu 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 tru tu tu. Jak ponižující. Lovíme ty modráky celý den a nenatrefili jsme ani na jednu jedinou modrou kůži. K večeři asi bude fazolovo kapustovo tchoří polívka. Ne, fuj. Kdyby nám pak jednou překřížilo cestu štěstí. Co to je? Jej, zázrak. Azraeli, to je diamant. A tady je další, a další, a ještě jeden. Jo, někdo je to musel vytrousit, což znamená, že jich tu musí být mnohem víc. Pojď, Azraeli, jdeme je hledat, to je náš šťastný den. To rozhodně. Hele, Šmoulové, mám pro vás spoustu kamenů. To jsou ale divný kameny. Jsou tak bledé, nejsou nemocné. Snad ne, prostě kámen jako kámen, že jo? Já to prošmoulím. Změnilo se to v prach? Ale nešiko, ty kameny jsou nám na nic. Jo, odvez je tam, kde jsi je našel a přivez normální kameny. Ach jo, já neudělám nic správně. Čertu, po dalších diamantech ani stopy, Azraeli. Jo, jo, já vím. Dáme! Azraeli, pomoz mi hledat. Tady dole, diamanty nepadají z nebe. Šmouly. Oni mají ty diamanty. Mám tě. Pomoc! Taťko Šmoulo, pomoc! Slyšíte? Pomoc, pomoc, taťko Šmoulo! U Šmouly Šmoulovatýho Nešika má problémy. Rychle, do lesa! Na, na, Šmoula, rozsypal se ti poklad, co? Jaký poklad? Jenom jsem vysypával starý kameny. Starý kameny? Řekni mi, ty mrňavý Šmoulo, je tam víc těchhle starých kamenů? Ale jistě, je tam celá hromada, tamhle v té... Ve vesnici, že? Není to ve vesnici. Aha, nelži mi, ty jeden malej... Gargamely, hned toho Šmoulu pusť! Další Šmoulové, Azraeli, chyť je! Jasně, už běžím! Jste připraveni? Pál!
Vy malí ďanebové, já vám ukážu. Vemte si tohle a tamhle to a... Právě jsem vyhodil všechny diamanty. Kam se poděli? Musím ty jejich diamanty mít a taky, že je mít budu. Ano, šmoulové mi je ještě rádi sami dají, než s nima skoncuju. Pamatuj si, mrzouty, že taťka Šmoula potřebuje spoustu kamenů, takže měj oči na stopkách. Nenech kámen na kameni. To byl malý vtip. Nemám rád malé vtipy. Ale pasti nemám rád ještě víc. A právě proto taťka Šmoula říká, vždycky se dívej, kam šlapeš. A pomoc! Gargamel! Nebojte se, prosím, velmi se vám za to omlouvám. Opravdu? Ano. Měl jsem za to, že už jsem všechny staré pasti odstranil, aby se chudáčci malí šmoulové neporadili. Naschle, mějte se hezky. Fuj, se vší ten žaludek zvedající přeslazenosti. Mám vyrážku, fuj. Aha. Pojď, Azraeli, musíme se teď připravit na náš další dobrý skutek. Na ten pohyblivý písek by se mohl někdo chytit. Pomoc! Vy chudinky, to je hrozné. Pojďte, pomůžu vám, zachráním vás. Gargamele, ty nám zachráníš život. Ale jistě, od čeho jsou kamarádi, ne? Fuj. Ale Gargamele, předtím si nikdy náš kamarád nebyl. Jo, vždycky si býval zlý, zlomyslný čaroděj. Ano, ale uviděl jsem světlo. Dny mé bídné hanebnosti jsou sečteny, víte? Je to mnohem lepší pocit být milý a hodný. Teď bychom mohli zaskočit k vám do vesnice a říct taťkovi Diamantovi, tedy taťkovi Šmoulovi, tu novinku. Taťko Šmoulo, hádej, kdo k nám jde na večeři. Gargamel a Azrael. To je v pořádku, jsou s námi. Spadli jsme do jámy, taťko Šmoulo, a Gargamel nás zachránil. Jo, zrovna tak zachránil mě a mrzouta. Mi to nějak chápu, co? Chápete to? Jsem nový muž, taťko Šmoulo. To je Šmoulo podfuk. Taťko Šmoulo, měj trošku soucitu. Ty si nedovedeš představit, jak jsem byl osamělý při těch mojích s vámi šmouličky. Nikdy jsem neměl přátele. Mír s vámi, bratři. Dvojitý Šmoulo podfuk. Ale taťko Šmoulo. Myslím, že bychom mu alespoň měli dát šanci. Děkuji, bratře Fešáku. Tak co kdybych třeba donesl všechno tohle dřevo do vaší vesnice? Pak si můžeme hezky přátelsky popovídat. Ne, už jsme si popovídali dost. Tak, Šmoulové, odcházíme. Ale taťko Šmoulo... Vypadá tak upřímně. Naschle, Gargamele. Papa. Ale jestli mě těm diamantům nevezmou, donutím je, aby přinesli ty diamanty ke mně. Ahoj, můj malý kamaráde. Promiňte, pane Gargamele, ale taťka Šmoula říkal, že se s vámi nemáme bavit. Potřebuju jen malou laskavost, víš, jako kamarád kamarádovi. Jakou? Já, chtěl bych si půjčit ty kameny, které máte u vás ve vesnici. Jistě, našmoulím vám jich třeba celý vagon. Opravdu, moc ti děkuji. Hned jsem zpátky. Snad se vrátí brzy, jinak se z té přeslazenosti uškrábu. Haló, pane Gargamele, mám tady ty kameny. Báječné, dej mi je sem. Azraeli, mám to, jsem moc bohatý. A ty si můžeš dát na oslavu tady toho Šmoulu. Tady jsou. Ukaž mi je. Ty hloupej, ukňouranej Šmoulo, tohle jsou obyčejné kameny.
vy jste říkal, že... Nic se neděje, Nešiko. Přišel jsem na to, po čem Gargamel jde. Po těch diamantech, které si vyšmoulil. Diamantech? Co je diamant, teďko Šmoulo? Tohle, mý Šmoulové. V lidském světě jsou totiž velice ceněné. Váš falešný kamarád jenom zneužíval vaší dobroty. Ach jo. Pojďte, moji Šmoulové, s tímhle čarodějem jsme už skončili. Počkejte, dám vám za ně tyhle moc pěkné korálky a ještě přihodím tyhle cetky a ještě zbrusu nové náramky. Ani náhodou, Gargameli. Ale taťko Šmoulo, mohl bych mít nové zrcátko. Já bych ráda nějakou z těch šmoulovatých stužek. Ty korálky by se mi moc hodily. Dobře, setkáme se zítra v poledne u řeky a když mi přinesete všechny vaše diamanty, dostanete ty cetky, co chcete. Tady jsou všechny diamanty, pane Gargameli. Jsou tady, vy moji krasavečkové, velmi dobře. A teď za ně zaplatím. Je to prázdné. Už ne. Tušil jsem to a proto jsem vzal tohle. Mocná sílo, zašmouli mé dílo. Šetři si nech, tatko Šmoulo, už je pozdě. Vyzývám tě, mocná sílo. Poslouchej mě a zašmouli mé dílo. Konečně mám diamanty, jsme bohatí, Azraeli. Nebyl bych si tím tak jistý, Gargameli. Což, Šmoulové? Ale kde jsou diamanty? V tom druhém pytli, díky rychlému magickému přepínači. Aha, to ne! Taťko Šmoulo, moc nás mrzí, že jsme poslouchali Gargamela a ne tebe. Ale on opravdu vypadal milé. Tady se potvrdilo, že některým lidem se prostě nedá věřit, ať už říkají cokoliv. Přesně tak, jinými slovy, neber si cukrátka od cizinců nebo od cizích čarodějů, nebo jak říkám já, dej si pozor na čaroděje v rouše Beránči. Všechny uklidíme, pak si zouky vyčistíme a pak rychle hubky, dubky, hubky, dubky, dubky, hubky do postýlek popřejem si dobrou noc.